Dobrý večer, vážení a milí přátelé. Dnes vítám všechny milovníky a příznivce českého jazyka. Možná to víte, možná ne, ale knihovna Karla Dvořáčka již v lednu zahájila svůj původně naživo plánovaný cyklus Vyškovsko má talent, kde jsme plánovali oslovit a představit vám vyškovské rodáky, kteří už třeba ve Vyškově nežijí, anebo ještě žijí, ale mnoho lidí neví o tom, že dosáhli úspěchu, které překročily hranice našeho regionu. I když jsme nemohli pořádat živé besedy s těmito osobnostmi, v lednu jsme poprvé vysílali rozhovor se slavnou herečkou, vyškovskou rodačkou Sarah Haváčovou. A dnes mám to potěšení přivítat na besedě Eriku Hanáčkovou. My si tykáme, tak doufám, že vám to nebude vadit. Vítám tě, Eriko. Ahoj, Zdeni. Děkuji za pozvání. Erika Hanáčková, v čem má talent? No, Erika Hanáčková má talent v tom, co bychom měli umět ovládat všichni. A to je v českém jazyce. Kdysi učila na základní škole, ale pak se rozhodla, že bude v češtině podnikat. Na jejich internetových stránkách můžete v úvodu číst. Mou celoživotní vášní je čeština. Jsem tu proto, abych všechny zájemce provedla temnými zákoutími našeho mateřského jazyka a ukázala jim, že čeština může být i zábavná. Erika podniká v češtině už 5 let a opravdu její věhlas překročil hranice regionu a určitě nám o tom za chviličku poví. Já bych ale začala nejdříve od začátku. Kdy poprvé si pocítila vášeň k českému jazyku? Směj se už v úvodu, protože je to dlouho. Dokonce už na základní škole jsem měla tu myšlenku, že bych chtěla být paní učitelka češtiny a vydrželo mi to teda až doteď. Pravdou je, že jsem neměla problém s českým jazykem, neměla jsem problém se psaním diktátu. Ostatně mý spolužáci vždy chtěli sedět vedle mě, zvlášť když jsem měla psát diktát. To byla třída nakupená kolem mé lavice a už tehdy mi říkali, ty jednou budeš psát. Už na té základní škole a mám spolužačku, která mi to pravidelně připomíná, skutečně už tehdy. Pokračovalo to dál, studovala jsem na střední škole. Tam mě trošku mrzelo, že přece jen převažovala literatura, té mluvnice na střední škole tolik není, ale pravda je, že se ze mě stal knihomol, četla jsem, kudy jsem chodila a pročetla jsem se úspěšně až na vysokou školu s tím, že jsem doufala, že už mám tedy hodně načteno, že teď už tedy budu studovat ten český jazyk, už jsem si toho hodně přečetla. Ouha, to teprve začalo. Neuměla jsem si do té doby představit, jakou hromadu knih budu muset ještě nastudovat. Některé mě bavily více, některé méně. Ale co chci hlavně zdůraznit, Zdeni, to možná ani netušíš, vaše knihovna má obrovskou zásluhu na tom, že jsem úspěšně dokončila i studium na vysoké škole. Každou druhou sobotu jsem se vydávala s batohem do vaší knihovny, s plným batohem knih jsem potom odcházela, spokojená, většinou jsem všechny knihy našla, vypátrala, bylo to někdy jako detektivka a mě to působilo jako trošku jako meditace, bych řekla. Už jsem se na to těšila, jak půjdu ty knížky vyhledávat. Samozřejmě s pomocí úžasných knihovnic, které mi vždy pomohly, poradily, kolikrát mi ty knížky objednali třeba z pražské knihovny. A to mi pak záviděli i spolužáci na fakultě, protože v Brně byly knihy naprosto rozebrané, tam jenom stačilo vyhlásit, co máme přečíst.
a už ty knížky nebyly k mání, kdežto já spokojená jsem. Takže to jsem chtěla tady zdůraznit a nikdo to vlastně ani doteď nevěděl, jak velkou zásluhu vaše knihovna na tomto má. Tak děkujeme, to jsou nádherná slova, to moc krát děkuji. Já jsem ráda, že jsi řekla i to, že jsi se té češtině pročetla, protože já i jako trenérka paměti se snažím mimo jiné lidem vysvětlovat, že čím více má člověk načteno, tím lépe se může vyjadřovat, tím lépe chápe, tím lépe si může pamatovat a tak dále. Takže jsem ráda, že je to potvrzené i z druhé strany a nejenom z laické, ale i z té odborné. Ty jsi 10 let vykonávala profesi učitelky na, myslím, na základní škole. Zaspomínej na tu dobu. Tím, že to byla práce, kterou jsem vždy chtěla dělat, tak už jenom to, že hned po promoci jsem měla možnost na školu nastoupit, tak jsem byla neskutečně šťastná. Samozřejmě ty začátky byly takové rozpačité, to mi potvrdí každý začínající učitel. Ale brzy jsem si našla k těm dětem cestičku, jak takzvaně na ně. Zajímavé je, že někteří vyučující chtějí učit třeba ty nižší ročníky, někteří ty starší, já jsem učila na druhém stupni a vždy jsem připomínala, já bych chtěla hlavně 8., 9. třídy, což je učitelská výzva skutečně. No to jo, to určitě. Jak se říká, nejhorším věku. A mě právě tady toto vždy bavilo, jít do podstaty těch věcí v češtině, snažit se jim to vysvětlit, jak se říká, polopaticky, úplně co nejvíc zjednodušeně. Museli umět i řadu pouček, některé věci jsem jim skutečně neodpustila, ale na druhou stranu jsem se snažila hledat takové ty trošku úlevy a zjednodušená řešení. Takže tam už byl počátek toho, jak jsem potom pokračovala s češtinou dál. A pokud můžu zavzpomínat, tak jednu věc tady zmíním, kromě těch tříd, kde jsem byla třídní učitelkou a tříd, které jsem měla moc ráda, tak jedna akce, na kterou vzpomenu, to jsem si jednou tak vymyslela, že bych mohla s jednou třídou strávit ve škole 24 hodin češtiny. My jsme to opravdu uskutečnili, vedení nám vyšlo maximálně vstříc a od 2 hodin odpoledne v pátek jsme byli ve škole až do 2 hodin odpoledne v sobotu. Rodiče se na tom podíleli velikou měrou, protože vybavili děti takovým množstvím jídla, že jsem se obávala, že tam budeme týden a nejenom 2 hodiny. A měli jsme rozdělené výukové bloky, odpočinkové bloky, byla tam odpočinková zóna, měli sebou spacáky pro případ, že by si někdo chtěl chvilku zdřímnout a střídali jsme literaturu, mluvnici, slov, četli jsme si z našich oblíbených knížek, takže byla to úžasná akce. Tato třída mě pak po letech pozvala i na sraz a na tuto akci jsme tam právě vzpomínali, že to bylo takové krásné a zúčastnili se té akce všichni, přestože to bylo dobrovolné, protože mi bylo jasné, že ne všichni budou nadšení z češtiny, ne každému to jde, ale tohoto se zúčastnili všichni a všichni se tam zapojovali, takže to se mi moc líbilo i z té stránky učitelské. To aniž bychom to tušili, tak si vlastně byla průkopnice Noci s Andersenem, která se už je několik let celorepublikově a teď už i mezinárodně koná v knihovnách, i když teďka vlastně nekoná, protože loni byl covid, letos to nevypadá o moc lépe, ale tak doufáme, že příští rok už ty děti budou mít tu šanci prožít to, co třeba prožili s tebou, to jest noc s literaturou v knihovně mezi knihami. V únoru 2016, to znamená před těmi 5 lety, v podstatě teď je to 5 let, si se přihlásila do online kurzu podnikání z pláže. To zní tak krásně. Co tě k tomu vedlo a co ti ten kurz dal? To bylo dost zajímavé, protože já jsem v tu dobu ještě byla na rodičovské dovolené se svými dětmi. A říkala jsem si, že už bych tedy měla nějak zaměstnat ten mozek trošku jinak. Ta čeština mi chyběla čím dál víc. A měla jsem takovou představu, že
nejenom, že začnu trénovat mozek, než nastoupím potom zase do školy, ale že bych moc chtěla psát články o češtině, mít svůj blog, že bych chtěla zpracovávat korektury textů mimo to učení ve škole, protože to byla taky práce, která mě vždy moc lákala a nesouvisí samozřejmě s výukou ve škole. No a k tomu všemu jsem potřebovala být vidět, takže ovládat Facebook a mít nějaké webové stránky. A k tomu to mi právě dopomohl ten kurz, který má tak exotický název, ale neznamená to jenom podnikání z pláže, ale je to založené právě hlavně na té práci online, kterou můžeme vykonávat kdykoliv a odkudkoliv, takže odtud ten název. Ale hlavní záměr byl, že nás tam naučili tedy tvorbu stránek, tvorbu práci s Facebookem, ale i práci na sobě. Ten kurz byl zaměřený i na osobní rozvoj a já jsem se najednou ocitla úplně v jiném světě. Člověk začal uvažovat úplně jinak a uvědomila jsem si, že je úplně něco jiného pracovat online a pracovat někde v zaměstnání. Do té doby jsem netušila, že to může být takový rozdíl. Kdo v roce 2016 věděl, že v roce 2020 a 2021 budeme v podstatě, hodně lidí z nás bude online. Připouštíš si nějak, že díky tomu, že jsi absolvovala ten kurz, si na tom teď mnohem lépe, než kdyby se to tenkrát v tom roce 2016 nestalo? Cítíš to dnes, ta nutnost online kontaktu? Určitě, ale přesně jak říkáš, vůbec by mě to nenapadlo, jaký rozmach toho online, těch online aktivit vůbec bude, vůbec by mě to nenapadlo a teď je to opravdu veliká výhoda. To určitě. Ty jsi po absolvování tady tohoto online kurzu založila projekt Čeština pro všechny. Daří se ti naplňovat jeho cíle? Já bych řekla, že projekt dokonce předčil moje očekávání. Ono už jenom to založení toho projektu. Začala jsem tedy těmi korekturami, tím psaním těch blogových článků, ale to jsem si ještě pořád myslela, že budu učit ve škole. Pak mi bohužel život mění někdy. Bylo oznámeno, že místo už pro mě není po rodičovské dovolené, což pro člověka, který miluje práci učitele, je šok. Nepočítala jsem s tím a vstala jsem před rozhodnutím, co teď, jestli jít na jinou školu a dál se věnovat těm korekturám, psaní toho blogu, což mi přišlo dostačující, anebo dělat úplně něco jiného. A já jsem zvolila zlatou střední cestu. Já jsem se nechtěla vzdát toho učení těch dětí, nechtěla jsem se vzdát svojí milované češtiny, takže jsem se pustila na tu nejistou dráhu podnikatelky a už jenom název projektu Čeština pro všechny. Dost lidí, kteří jsou i odborníci na marketing, vždy radí, mějte svůj projekt zaměřený na určitou cílovou skupinu lidí, na věkovou nějakou kategorii nebo profesní a podobně. A i v tomhle jsem trošku riskovala, protože Čeština pro všechny může působit nic neříkajícím dojmem. Pro koho to teda je, když je to pro všechny? Ale tak, jak jsem dala ten název, tak se mi začaly odvíjet další a další aktivity a krásně mi to do sebe začalo zapadat, takže dnes už to nejsou jenom ty korektury textu, dnes to není jenom ten blog, je to i každodenní práce na Facebooku, kdy komunikuji s fanoušky a našla jsem tam i několik dalších lidí, se kterými můžu spolupracovat. Pracuji i jako copywriterka, což je psaní článků na zakázku pro ty lidi, kteří potřebují těmi články prodat třeba nějaké výrobky a podobně. Pak si klienti vyžádali další aktivitu, a sice přepis textu, lépe řečeno přepis video a audio nahrávek do textové podoby. To jsou zase lidé, kteří raději mluví, než píšou, nejsou si jisti tím svým písemným projevem, takže namluví cokoliv do videa, třeba i článek, a já to potom přepíšu. A nebo přepisuji rozhovory pro různé časopisy, a tam je to opravdu zdlouhavá práce, ale zase velice zajímavá. Dozvím se spoustu různých věcí.
A to pořád není všechno, co je obsahem toho mého projektu. Samozřejmě je to ta výuka, což v dnešní době zase jsme u té online výuky. Původně jsem učila z mojí kanceláře, to byla další věc, jak jsem se dozvěděla tu nemilou novinku, že tedy nebudu už učit ve škole, tak za pár měsíců na to se mi naskytla příležitost mít kancelář doslova u domu. Teď vysílám také ze svojí kanceláře a vybíhám v pantoflích doslova a do písmene. Už pár lidí se mě ptalo, kam ty běháš v těch pantoflích? S složkami pod paží, v druhé ruce notebook, jo, takže zjistili, že vlastně mám opravdu kancelář blízko a za mnou docházeli žáci, které jsem připravovala k přijímacím zkouškám nebo ti, co potřebovali dopilovat něco v češtině. A teď najednou na jaře loni přišel covid, my jsme měli zrovna rozběhnuté kurzy pro tu přípravu k přijímacím zkouškám, podobně jako letos. A teď co? Takže jsem nastartovala Skype a přes Skype jsem takto začala doučovat, ačkoliv jsem to nikdy předtím nedělala, nepotřebovala jsem to do té doby nějak umět, takže jsem se i s tímto zžila a funguje to úplně skvěle a já vždy děkuju za každou hodinu, kterou trávím s těmi žáky, že vůbec můžu s někým v této době mluvit. A že jim to hlavně pomáhá, protože teď to potřebují víc než kdy jindy. A ještě dodám jednu věc k té online, k těm online aktivitám, nejenom k té výuce. To o mě řada lidí neví a řadu lidí to překvapí, hlavně ty, kteří mě sledují už delší dobu, jak vysílám, jak jsem někde vidět na Facebooku. Já jsem introvert a dost uzavřený člověk, takže já si paradoxně tady v té době rozhodně bych chtěla, aby bylo vše v pořádku samozřejmě, ale netrpím tím tolik, jako trpí třeba extroverti, kteří potřebují být pořád někde ve společnosti lidí. A mám i takovou práci, že tedy mluvím s těmi žáky, ale zase na druhou stranu si pak sednu k těm svým korektorám a jsem spokojená sama se sebou. Tak to mám takové pestré. No já bych nevěřila tomu, že jsi introvert, protože jsem si právě teď vzpomněla, jak jsme už před hodně lety vlastně spolu natočili video u naší tenkrát takové provizorní knihobudky před knihovnou, jestli si vzpomínáš. Já bych neřekla, že jsi introvert. A ještě jednu věc tady k tomu, že máš vlastně svoji vlastní kancelář, takže i když žiješ online, i když máš jakoby home office, tak neseš v tom domácím prostředí, na rozdíl třeba ode mě. Já nemám takový problém jako jiní, co mají malé děti, manžel je doma, děti jsou doma, každou chvilku někdo něco potřebuje. Mě manžel ráno odejde do práce a jsem tady celý den sama. Takže na jedné straně je to v pořádku, protože mám klid na práci, ale na druhé straně nemám si s kým povídat. Tak jsem si vymyslela streamy. A jak ty to vnímáš? Zkoušela jsi někdy vůbec pracovat z domu? Zase záleží na těch podmínkách ten daný den, ale pravda je, že dcera je doma na online výuce, syn je mladší, ten chodí do školy, ten je ve druhé třídě a já někdy klidně sednu k tomu notebooku i doma, ale zase záleží, na čem zrovna pracuji, takže podle toho někdy pracuji z kanceláře a někdy zůstanu doma, protože se mi prostě buď nechce přesouvat ty věci, protože někdy k tomu potřebuji i nějaké knihy, někdy mi stačí jenom notebook, podle nálady, protože já jsem sama sobě šéfem, jak se říká, takže jak já si to rozhodnu, tak to je, ale většinou je to podle toho, jak děti potřebují zase klid na výuku a podobně a jak já, takže vždycky to nějak uspůsobíme. Ještě k tomu sám sobě šéfem, já to teďka poznávám od října taky sama na sobě. Být sám sobě šéfem, to chce silnou vůli a takovou zodpovědnost. Bojovala jsi s tím někdy třeba aspoň od počátku a ještě umeju to a ještě udělám to, anebo to šlo hned všechno lehce, teďka pracuji a potom bude rodina? Pravdou je, že já jsem na sebe dost pes,
Takže jsem opravdu ta důsledná, která má všude nějaké poznámky, lístečky, abych na něco nezapomněla, co jsem slíbila, musím dodržet, raději ještě o 2 dny dříve, ale nikdy ne se zpožděním, to by mi moje svědomí nedovolilo, ale pravda je, že mě to někdy dost až ničí tím, že jsem tak zodpovědná, že bych někdy byla raději méně zodpovědná, to je pravda. A co se týče toho skloubení domácích prací a té práce s češtinou, tak někdy se to tak prolíná, že ani nevím, jestli zrovna pracuji nebo už nepracuji. Někdy nemám na výběr a musím zvládat obojí současně a to potom nebývá zrovna jednoduché. Nejde to vždycky oddělit, ale pravda je, že pak člověk dělá všechno tak nějak napůl a není to ono, takže snažím se, co to jde. A čím se odreagováváš? Jaké jsou třeba tvé koníčky nebo záliby? Tak teď v současné době jsou nejčastěji procházky, ale ty byly vždy, protože my, co musíme u práce neustále zaměstnávat hlavu, ano. Tak já teda mám osobně obrovský problém, že neumím vypnout myšlení vůbec. Vůbec se mi to nedaří. Zkoušela jsem i meditace a neumím se ani na chvíli od toho myšlení nějak oprostit a pořád mi to v té hlavě koluje. A jedině tak ty procházky mi ještě pomáhají, že přestanu se soustředit na nějaké úkoly a povinnosti a podobně. Takže to mi pomáhá. A teď jsem zapomněla, na co jsi se ptala, Zdeni. Jak se odreagováváš, jaké jsou tvé koníčky? Ano, takže ty procházky. No a můj koníček je zpěv. Zpěv a hraní na kytaru, takže to je takové moje odreagování. A další koníček by bylo čtení knih, ale u toho se teda také zastavím. A kdo je korektor, tak pochopí. Ne, když mám období, že mám těch korektur hodně, a teď také budu na něčem pracovat, tak už nemám kapacitu na to, abych něco četla. To je jedna věc. A když už mám prostor ke čtení, tak jsem zjistila, že už začínám být profesionálně deformovaná. Já začnu číst jakoukoliv knihu, která má opravdu krásné reference a vím, že se i mnoha mým známým líbila. Já už se na tu knížku těším. Já ji otevřu. A co myslíš? No, ten mozek začne hledat ty pravopisné chyby. Je to hrozné. Ale zase, když ta knížka je hodně dobrá, tak už mi potom naskočí to vnímání toho děje. A já mám vlastně takový svůj soukromý ukazatel, že je ta knížka opravdu dobrá a čtivá, když už se oprostím od toho hledání chyb. Další věc je, a to jenom zmíním v krátkosti, i fanoušci projektu mi posílají ukázky z knížek, které prošly korekturami a chyby tam jsou. Takže to je a bída. Ano. To jsem se tě právě chtěla zeptat, ale ty jsi na to odpověděla, že i já jako laik si už začínám všímat tady těch, ať už překlepů nebo pravopisných chyb, nebo prostě nějakých stylistických chyb, co to potom musí dělat s profesionálem, že ty si ani tu knížku nemůžeš vůbec užít, protože je pravda, že si nepamatuju, že bych měla teďka poslední roky v ruce knihu, kde by nebyla ani jedna chyba. Jo, že opravdu ta redaktorská práce v těch nakladatelstvích je velice náročná a někdy prostě neodpovídá zřejmě výplatě tomu redaktorovi. Takže děkuji a teď se nevrátíme. Teď pojedeme trošku dále. I když vlastně naše republika nebo v podstatě celý svět už od loňského jara žije online, ty jsi na konci loňského roku vydala češtinu pro všechny knižně. No, já úplně v tichosti, bez nějakých fanfár, prostě najednou se objevila v knihovně na stole vedoucí oddělení nákupu a já si říkala, Erika Hanáčková, to přece je ta naše Hanáčková, to přece ne to a už to jelo. Co ti to napadlo, co ti k tomu vedlo? No, bude to znít jako z pohádky, ale loni v lednu
mi přistál do e-mailové pošty krásný e-mail od ředitelky jednoho pražského nakladatelství Hedviky Křišťové Mojžišové a ona se mě zeptala, nechtěla byste napsat knihu? Já vás totiž už delší dobu sleduji na Facebooku, máte tam ta živá vysílání, vy to umíte tak pěkně vysvětlit těm lidem, to by bylo úžasné, něco takového bychom potřebovali, to na trhu není. A já, ačkoliv jsem ten introvert, ten váhavý člověk, který si musí všechno tisíckrát promyslet a pak se do toho ani třeba nepustí, tak v tomto případě jsem neváhala, protože to byl vždy můj sen napsat knihu, ale nikdy by mě nenapadlo, že se to nakonec uskuteční, protože zatím je opravdu spousta mravenčí práce a najednou mi to někdo takto naservíroval jako na zlatém podnose, jestli chci napsat knihu, že se mi o to postarají, knihu vydají a podobně. Takže to byla krása. Taková nabídka se rozhodně neodmítá. Ano, určitě. Název jsem měla vymyšlený hned, což také ocenili i fanoušci mého projektu. Ti byli na to tak jako hrdí, že to je ta čeština pro všechny, kam oni chodí. A nedalo mi ani tolik práce vymyslet, co bude obsahem knihy. K tomu mi zase dopomohli fanoušci, klienti, moji žáci a podobně, protože v knížce najdete abecedně seřazené ty jevy, které dělají lidem největší problém, ale také jevy, o kterých byste nikdy neřekli, že jsou chybou. Takže se tam setkává hned více takových aspektů, protože někdo češtinu ovládá, ale rád si v takové knížce zalistuje, protože tam možná najde něco, o čem ještě do té doby ani netušil, že by to mohla být chyba. Pak jsou lidé, kteří si rádi opráší svoje znalosti, třeba zjistí, že hodně věcí vědí, ale chtějí vědět ještě víc. A pak jsou lidé, kteří se češtiny bojí, protože mají problém se psaním, se správným psaním a těmto má taky moje knížka pomoci, protože je určená opravdu všem věkovým kategoriím. Snažila jsem se stavět to všechno na tom, tak, jak jsem učila. Jednoduše, zjednodušeně, trošku s humorem, trošku nadlehčeně, aby ta čeština byla přístupná i lidem, kteří nejsou profesionálové, kteří nejsou vystudovaní češtináři a podobně. A mám na to ohlasy právě i od češtinářů, což mě nesmírně těší, protože to jsou lidé studovaní, lidé, kteří mají přehled. I těm se tato knížka moc líbí. A pak mám třeba reakce od rodičů, od babiček, dědečků, kteří koupili knížku svým vnoučatům a všichni tito si v tom něco uměli najít. Takže to mám radost. To mě moc hřeje u srdce. Já jsem si samozřejmě tu knížku také pročetla. Musím uznat, že se mi hodně líbí. A líbí se mi taky, že obsahuje spoustu ilustrací. Dneska už to není zvykem, aby knihy, zvláště no, u dětských samozřejmě ano, ale určené pro dospělé, jsou to sice takové jakoby stylizované trošičku obrázky, ale je to příjemné na pohled, oživuje to ten text. Máš krásný online projekt, vyšla ti kniha. Co chystáš dál? Tak určitě můžu fanoušky potěšit tím, že projekt bude fungovat dál. Ono by se mohlo zdát, že je to samozřejmost, ale myslím si, že v dnešní době budeme zažívat různé změny, ale projekt tady bude dál. To znamená, že dál budu zpracovávat ty korektury. Pracuji také jako externě jako redaktorka a korektorka v jednom nakladatelství. Takže to je zase další práce, jak si tady zmiňovala o těch redaktorech. To je taková něco jako složitější korektura, bych řekla, pro laiky. Takže to je zase ta práce na knížkách, která mě zase profesionálně dost dává, dost obohacuje. Ale zapomněla jsem zmínit, že třeba i ten Facebook
tady bude samozřejmě dál. Práce na Facebooku. Skoro každý den mi chodí nějaké dotazy od různých fanoušků různého věku, takže i těm budu nadále pomáhat odpovídat prostřednictvím e-mailu, prostřednictvím Facebooku. A to je taky celkem zvláštní práce. Nikdy nevíš, co ti přistane za dotaz a i mě to zase dál a dál rozvíjí a já se tím dál a dál učím. Takže mý fanoušci mi moc pomáhají tady s tímto. A samozřejmě dál budu také doučovat svoje žáky, protože vidím, že v dnešní době je to potřeba ještě víc než kdykoliv předtím. Takže tomuto se moc ráda věnuji, a zvlášť když vidím, že tam jsou určité pokroky, že těm dětem to vyhovuje ten můj styl výuky, takže to mám taky velikou radost. No a pak mám i větší plány, ale ty bych zatím nezmiňovala, je přece jenom pouze začátek roku. Na konci listopadu mi vyšla ta kniha, takže na nějaké hned veliké zveřejňování nějakých plánů je příliš brzy, protože dnešní doba je dost nejistá a opravdu nevím, co bude a co nebude, ale určitě, když něco bude, tak se to fanoušci včas dozvědí, takže nemusí mít strach, že by o něco přišli. Aspoň se máme na co těšit. Já bych ještě teďka mě v průběhu, jak si povídala, napadla ještě jedna otázka. Včera dnes, předevčírem, proběhla Jihomoravskými zprávami informace o tom, že v Brně žije spousta cizinců a je tam čím dál tím větší množství třeba i dětí, které začínají chodit na normální škol a nemají žádnou speciální přípravu, co se českého jazyka týče. Ty říkáš, že doučuješ děti, předpokládám, že jsou to české děti, doučuješ češtinu. Myslíš, že by se třeba eventuálně na tebe mohl obrátit i nějaký cizinec, nebo dítě a dospělý, aby se ho doučovala češtinu? To jsem vlastně ani nezmínila, teď si mi to připomněla. Teď nedoučuji cizince, ale doučovala jsem dokonce i dospělé cizince, kteří tedy, ale to byla vždy moje podmínka, aby mi rozuměli, aby měli aspoň základy češtiny, protože jsem chtěla samozřejmě výuku v češtině, nikoli třeba v angličtině, ale přece jen tím covidem přibylo spoustu žáků českých, kteří potřebují právě třeba k těm přijímacím zkouškám a ti rodiče byli tak nešťastní, takže nakonec jsem už vůbec neměla prostor ještě pro další kategorie. I třeba se mi hlásí dospělí Češi. Dospělí, kteří potřebují dopilovat češtinu jak psanou, tak i tu mluvenou. Takže těch možností je tolik, co bych ještě mohla dál dělat, ale bohužel ty dny nejsou nafukovací. Já jsem člověk, který by rád pomohl úplně všem a někdy opravdu už je to nad rámec mých možností. Takže uvidíme, třeba do budoucna i toto zase bude možnost, ale v dohledné době to opravdu v mých silách není. Ale je to taky krásná práce tam. Ty pokroky jdou pomaleji, ale jsou zase takové jinak cené pro mě, jako pro učitele. Já už jsem tady zmínila, že jako trenérka paměti a PR knihovny musím neustále psát nějaké články, tiskové zprávy, statusy na sociální sítě a tak dále, takže i pro mě je jakákoliv příručka, když to tak zjednoduším, o češtině, nebo i tato kniha jako velice, velice potřebná. A navíc v té tvé knize, jako co může oblažit trenérku paměti než slovo moskolam. Ty tady na konci máš různé moskolamy, samozřejmě i s řešeními. My jsme se společně domluvili, že našim divákům a posluchačům nabídneme možnost vyhrát tuto knihu, kterou si věnovala ty, plus ještě jednu knihu, kterou věnuje knihovna. Pokud se správně zodpoví na tvé zadání moskolamky. Já bych nejdřív dala prostor tobě, aby si zadala ten úkol, takže pokud se na nás teď díváte, připravte si papír a tušku, můžete si rovnou, já už vím, že si můžete rovnou napsat 1, 2, 3, 4 pod sebe,
abyste nestráceli čas a mohli rovnou psát k jednotlivým zadáním přímo odpovědi. A až Erika domluví, tak pak vám řekneme, kam máte ty své odpovědi posílat, dokdy je máte posílat a kdy a kde a jak se dozvíte, jestli jste třeba zrovna nevyhráli. Takže teďka dávám slovo Erice. Už jsem, myslím, hovořila hodně dlouho, takže už máte tušku a papír, máte napsáno pod sebou 1, 2, 3, 4 a Erika může začít. Myslím, že si diváky uklidnila tím 1, 2, 3, 4, aby se nelekli, že budou psát nějaký dlouhý diktát. Takže těch mozkolamů je tady v knize celkem 19. Já jsem tedy vybrala jeden, ve kterém jde o to. Máme tady 4 věty. V každé z těch vět je obsažen výraz jakoby. A i toto je častá bolístka nás, kteří musíme psát texty. Ne každý ví, kdy píšeme jakoby zvlášť a kdy píšeme jakoby dohromady. Samozřejmě v knize se to dozvíte, ale už teď si můžete tedy ověřit, jak jste na tom se svými znalostmi. Já budu číst jednotlivé věty a vy k číslům 1, 2, 3, 4 stačí, když k ním jenom napíšete jakoby, buď zvlášť nebo dohromady. To je prozatím vše. Takže první věta. Když v kuchyni voní vanilka se skořicí, jakoby tu už byly Vánoce. Ještě jednou tu větu přečtu. Když v kuchyni voní vanilka se skořicí, jako by tu už byly Vánoce. Takže k té jedničce si napište jakoby, buď dohromady nebo zvlášť. Druhá věta. Tváříš se, jako by ti ulétly včely. Ještě jednou. Tváříš se, jako by ti ulétly včely. Opět napište jakoby, buď zvlášť nebo dohromady. Jdeme na třetí větu. Plovoucí podlaha vypadala, jako by byla skutečně ze dřeva. Ještě jednou. Plovoucí podlaha vypadala, jako by byla skutečně ze dřeva. Opět napište jakoby, buď dohromady nebo zvlášť. A čtvrtá věta, poslední. Vystupoval vždy jakoby sebevědomně, aby zakryl svou trému. Vystupoval vždy jakoby sebevědomně, aby zakryl svou trému. Takže naposledy napíšete jakoby, buď zvlášť nebo dohromady. Schválně jsem to takto trošku natáhla, aby měli diváci možnost popřemýšlet. Chápu, že to není zrovna jednoduchý mozkolam. No to teda není. To je opravdu velká mozkolamka. Takže a já půjdu k těm praktickým informacím. Své odpovědi posílejte na tento e-mail. Prosím vás, nepište je do komentářů pod toto video, protože jinak by to viděli všichni. Takže posílejte na tento e-mail cestina@erikahanackova.cz. Zůstane to v tom videu, takže pokud si to nestihnete zapsat, pustíte si video znovu a máte to. A to do čtvrtku, to znamená do zítra, do 17 hodin. Takže máte na to 22,5 hodiny. A kdy se dozvíte, jestli jste vyhráli, tak to se dozvíte právě na facebookovém profilu Čeština pro všechny nebo na Facebooku projektu Čeština pro všechny. A to v pondělí ráno 8.2., kde bude Erika živě vysílat svůj pravidelný pořad a v rámci toho provede losování těchto dvou cen. Pokud se na vás štěstí neusměje, a nevyhrajete Češtinu pro všechny. A pokud byste chtěli tu knihu mít, tak co se týče Vyškováků nebo ty, co bydlí v blízkém okolí, tak máte možnost si knihu objednat v
prodejně knihy Papír Pavla Žůrka na Masarykově náměstí a na telefonu 517 333 526. Dobře, víte, že se knihy prodávat nesmějí, ale na objednávku a na přichystání a na vydání to zákon teďka, nebo ta protikovidová opatření to dovolí. Takže ještě jednou, knihy Papír Pavel Žůrek, Masarykovo náměstí ve Vyškově, telefon 517 333 526. A ti, co nejste z Vyškova, tak určitě najdete nějaký internetový nebo e-shop, prostě kde ho budete, tuto knihu budete moci získat. Co říct na závěr? Já bych chtěla Erice jednak poděkovat, že pečuje a kultivuje náš jazyk, naši češtinu, protože si myslím, že je to velice záslužná a velice potřebná práce, protože když člověk má teďka víc času se dívat na zprávy nebo číst na internetu zpravodajství, tak často narážím na patvary a už i mě to trhá uši, takže je to potřeba češtinu kultivovat. A chtěla bych ti popřát hlavně hodně zdraví, rodinné pohody, protože vím, že pro tebe rodina znamená velice hodně, a hodně úspěchů v práci. Ať tvůj projekt, který se zrodil před 5 lety ve Vyškově, ale překročil už hranice vyškovského regionu, ať stále vzkvétá. To je krásné, moc děkuji, Zdeni. Já přeji samozřejmě tobě zdravíčko, to je teď to nejdůležitější, samozřejmě úspěchy v tom, co děláš ty, protože já tě obdivuji, těch aktivit máš taky hodně, takže jsem tvojí faninkou. A samozřejmě přeji zdraví všem těm, kteří nás sledují, ať už živě nebo ze záznamu, a nejenom zdraví, ale takovou tu všeobecnou pohodu a spokojenost, ta je taky důležitá. A umět si najít takové své soukromé, byť malé radosti, které nás teď hodně drží při životě. Já si všímám, že vlastně pod tím naším videem jsou již je spousta otázek nebo i komentářů. Erika, až bude mít čas, tak určitě na ně přímo písemně odpoví. Mějte se hezky, chraňte se, ale neuzavírejte. A budu se s vámi těšit v pondělí na dalším streamu, tentokrát s herečkou, spisovatelkou a hudebnicí a loutkářkou Markou Míkovou. Mějte se hezky, naschledanou. Naschledanou.